Dobrý den, tak mé jméno je Anna Šigová a ráda bych vám představila svůj návrh Agory v Třešticích. Tak za začátku bych vám asi měla ukázat situaci, nebo tady provedení Schwarzplánu. Zeleně zvýrazněné můžete vidět území nebo prostor, na kterém bych svůj návrh umisťovala. A nyní se teda přesunu k vysvětlení, co je to ta agora. To je vlastně antický pojem a je to univerzální náměstí a původně to sloužilo jako, nebo i nadále to slouží jako shromaždiště lidí. A taky to má jiné funkce, s tím, že já jsem pracovala i s tím, jak to začlenit do prostoru. A jelikož samotný kostel i ty paneláky jsou takové velmi rozlišné a mají mezi sebou veliký kontrast, takže jsem se snažila vytvořit mezi tím něco, co by těmto dvou budovám harmonizovalo v určitých směrech. A nadále jsem také řešila, jelikož agora je většinou zastřešený prostor, tak já jsem toto vyřešila přirozeným způsobem ve volbě ukrytí pod stromy, takže mnoho zeleně. A také agora se vyznačuje tím, že tvoří nějakou infrastrukturu nebo nějaké dělení, propojení prostoru. A já jsem se rozhodla to dělit na vlastně základní čtyři kategorie, čímž je kultura, gastronomie, veřejný prostor a zájmy a pozorování. Tak začnu s kulturou. Tu tady máme formě ať už venkovního divadla, promítání nebo galerie. Pak gastronomie v klasické podobě restaurací, kavárny a tematického řeznictví. Pak tady zájmy a pozorování, ty má každý jiné a všichni rádi pozorujeme neznámé lidi, jak dělají pro nás známé věci. Takže kvůli tomu jsem tady umístila pochozí střechu, ze které bude výhled na celý prostor a na celé dění. A pak také prostor na volnočasové aktivity a veřejný prostor, do něj se vlastně dají všechny tyto věci zasadit dohromady a také se tam dají přidat sezónní trhy. Tak s tím, že tady mám půdorys, kde můžete vidět i zároveň situaci na celém pozemku, s tím, že pracuji s půdorysným tvarem části Třeštického prasete a stodoly. A ještě bych vám tady pak, ty barvičky nejsou moc vidět, ale jednotlivé části rozdělené podle těch kategorií, které se vlastně všechny shromažďují v tom centrálním prostoru, kde se všechny zájmy, všechny ať už kulturní dění, všechno se dá odehrávat uvnitř toho. A nejblíže ke kostelu je tady situovaná galerie, která je pod tou kategorií kultury, na níž volně navazuje gastronomická část a na druhé straně vlastně té seriózní části té galerie, tak je zrcadlově naproti tomu zábavní část nebo volnočasová část. Zde mám pak jednu z vizualizací, jak bych si ty prostory představovala, aby vypadaly. Pak zde mám pohledy, zrovna tento konkrétní je pohled od paneláku. A ještě k těm obloukům bych ráda dodala, že vlastně jsem ty oblouky tam chtěla udělat z důvodu té elegantní lidé kvůli baroku a pohledový beton použít na fasádu kvůli těm striktním panelákům, tedy pak tady mám pohled od kostela, ke kterému se, dalo by se říct, ke kterému ta má stavba jako vzhlíží. A závěrečný pohled je ze silnice, který by byl lemovaný stromy, aby to co nejvíce nerušilo pohled na, ať už do krajiny, kterou rámují ty oblouková okna.
A tady ještě na závěr vizualizace z interiéru galerie na kostel. A na závěr tady ještě jedna vizualizace z druhé strany náměstí. A to je ode mě vše. Taky poděkovat za úplně asi nový pohled na to místo. Myslím, že vlastně necháváte vyniknout jako samotné, že vlastně všechny ty stavby se upozadňují tak, aby vynikla ta dominanta chrámu. Líbí se mi ten motiv podloubí nebo mostu. My tady nemáme ani jedno pořádně, ani podloubí, ani nějaký parádní most, takže vlastně těma obloukama tím tady získáváme obojí. A myslím si, že to je hodně takový jemný, takový další baroko, který by si ten chrám opravdu zasloužil. Jako, moc se mi to líbí, je to krásné. Moc děkuju. Já bych se ještě zeptal, jestli je využíváno, kolik je tam vlastně jakoby podlaží, jestli i tady pod tím, co teď vidíme v té vizualizaci, jestli jsou prostory, které slouží jako zázemí třeba pro vozy, které jsou na povrchu? Tak s tím já jsem takhle nepracovala, s tím jako podzemním podlažím. A většinu skladů jsem se snažila, nebo takhle skladovacích prostorů, jsem se snažila umístit do krajů těch vlastně jednotových částí, aby to co nejméně rušilo vlastně ten celý takový promenádový efekt. Ale je to dobrý tip. Děkuji.